Zjevné překvapení v podobě prezidenta České republiky. Pardon, Československé republiky. Jsem myslel, že to bych zvládl. Ale to bych zvládl.
Děkuji. Jedna chvilka pro les a to můžeme dál. Kategorie ZO. Už mistrovská soutěž České republiky. Na 7. místě se umístila Eva Vrátová, J.K. Brilliant Teplice. Na 6. místě se umístila Ela Brážová a Tom Brown. Na 5. místě se umístila Klára Kotolová, Téla Krása. Čtvrté místo obsadila Klára Michlová, Ekona Brna. A už jdeme na stupně vítězů. Na 3. místě se umístila Tereza Chmelařová, Poštěpá. Na 2. místě se umístila Vendula Kličníková, Lati Krásov. Veronika Marečková, Počít práv. Tak to byla skupina ZO. Děkujeme. Infoceno? Nemám přes kabel. A teď tu máme kategorii s názvem LH. Na 4. místě se umístila Tereza Klocová, Počin Praha. A rovnou na smyšlě vítězů. Na 3. místě se umístila Vanessa Forgáčová, Vrátová Městnice. Stříbrnou medaili dostane Lenka Ryftecká z Jižní Jandra. A zlato putuje do Prahy a odveze si ho Eliška Čejková v Počí Praha. Děkujeme panu prezidentovi.
Tak jdeme na další kategorii s názvem TH2. Na krásném čtvrtém místě si umístil Michal Jančík, J.K. von Hostince. Pane prezidente, cítíte se zdrávě, potřebujete vás.
Udržíte se na vás? Dobré, a to byla kategorie TH1. Teď nás čeká kategorie s názvem MHM, kde na čtvrtém místě se umístil Jan Novák, J.K. Brilliant Petrovice. Tady to bylo velice těsné, jak se říká o prsa větnamské ženy. Na třetím místě se umístil Josef Kočík, to je Odomka. Teď nás čeká nejvíce obsáhlá kategorie MHŽ, kde bylo celkem 10 cvičenců. A na 10. místě se umístila Hana Bartoňová a paní Hostinice. Na 9. místě se umístila Tereza Hujnová a paní Hostinice. Petra Kuchariková, Voltuš Buha. Na 7. místě se umístila Anna Ročajňová, Epona Brno. Na
třetím místě se umístila Eliška Vrbková. Petra Maláková, Orelka. A první v kategorii MHŽ skončila Hana Šimečková. Skupiny.
čtvrtém místě se umístila skupina s názvem Pany Ostrýnce. Ale pozor na to zblok.